Jej, na našem oblíbeném místě jsem zpátky i s mikrofonem. Kdybyste se mě ptali, proč mám na sobě tak špinavý tričko, je to tričko na barvení. A proč bych ho nemohla mít, že ano. Čauky, vítejte u mýho dalšího videa. A dneska tady máme už asi třetí po sobě v řadě video o make-upu. Máme tady totiž druhý díl zkoušení produktů, které mi přišly od Kup kosmetiku v jejich balíčcích, co mi poslali od Essence a Catrice. Pokud jste neviděli první díl, tak vám doporučuji ho zhlídnout. Ukazovala jsem tam i ty balíčky, jak vypadají. Tady vám dám, když tak nějaký krátký sestřih nebo možná nějakou část TikToku. A my si v dnešním videu otestujeme další tři produkty. Tentokrát tyhle tři produkty budou takový víc zajímavý za mě a budou takový víc kreativnější než minule, ale to vůbec nevadí, protože na to mám takovou víc náladu dneska. Takže si jdeme představit. První věc, co mě oslnila i hned, jakmile jsem rozbalovala balíček, byla tento Blend and Line vlastně tuška. Nebo ona to jakoby, respektive není tuška, je to eyeshadow stick. Je takováhle vínová, není to úplně moje barva, ale uvidíme, co s tím vymyslíme. Další věc, co tady máme, a už jsem si ji všimla i v DMku, tak jsou tady tyhle multichromatické třpytky. Jednoduše na oči a já se hrozně nemůžu dočkat. Ten make-up dneska bude hodně crazy, jsem na to připravená, takže let's go. A jak jsem říkala v minulém videu, mně přišlo třeba 6 lesků na rty. A dneska si vyzkoušíme tady tenhle ten jednoduchý, zase sice růžový, ale od Catrice. Nebo respektive je to Tinted Lip Oil, takže jo. Takže toto se všechno zkoušíme v dnešním videu. Já už na sobě mám nějaký ten base, mám udělaný obočí, mám udělaný základ, vlastně už jsem připravena fakt na to vyloženě používat tyhle produkty, pak to zafixovat, dodělat třeba highlighter a takové věci. Takže jdem na to. Opět věc, co je tady s námi už od prvního videa na tomto kanále, je zrcátko v této paletce. První věc, po které teda šáhnu, tak je tady tahle ta eyeshadow stick. A já upřímně úplně nevím, co s ní chci udělat. Přemýšlela jsem, že bych si udělala linku jako pod očima. Ale jelikož ona má takový tlustší hrot, tak nevím, jestli to bude úplně možné. Sice jsem si z intru zvládla dovíst už konečně mikrofon, to ale neznamená, že jsem si převezla i štětce, takže opět jsem závislá na mých dvou štětcích. Uděláme tady nějaký swatch test, I guess. It looks pretty, ale nevím, jestli mi to bude úplně slušet, ale tak jdeme na to. Tohle, co jsem vytvořila, crazy, but I kinda love it, byla to celkem sranda s tím jako pracovat. Jakože asi to není 100% stejný, ale celkem mi to dává takový dobrý vibe, ale trošičku mě štve, že ten hrot mohl být trošičku tenčí, možná. Věc, které se spíš obávám, je, jak dlouho to vydrží, jestli to bude mít nějakou prostě výdrž, protože já nevím, mně to přijde takový, že bych jako čmáhla a prostě je to pryč. Nebo aspoň takový zatím, z toho mám feeling. Zhodnotím asi až na konci tady tohle z toho videa, protože ještě budeme dodělávat tady ten eye makeup look, takže potom už uvidíme. Jo. Já občas vážně skládám věty úplně random. To je jedno. Teďka jdeme na tady tuhle srandu, kterou se bojím, že to hrozně pokazím. Nebudu lhát, já už jsem ji otevřela, nebo tam byla taková věc na odloupnutí, já už jsem ji odloupla. Takhle to vypadá, jo. Zkusíme si dát na ručičku. Tady vedle toho. Krucinál. Do you see that? Já nevím, jak vám to mám ukázat. To hází úplně... Na tom sluníčku to hází úplně geniální odle... Crazy. Já vám to musím zkusit potom natočit na tom sluníčku, protože to je fakt úžasný. Myslím si, že to bude ale hrozně dlouho zasychat, takže doufám, že tím nepokazím ten make-up look, nebo eye look, nebo jak tam nazvat. YOLO! Tohle vypadá hrozně sick. Já to miluju, já vám to potom budu muset natočit prostě na sluníčku, jo, ale... I look gorgeous. Byl to dobrý nápad to dát dohromady a jsem zase pyšná, protože s tímhle pojedu zase do Brna, takže to vypadá dobře. Jo. Hele, musím to nechat zaschnout, takže zase nějaký hodnocení na konci tady tohle z toho videa. Mezitím si dodělám make-up a vyzkoušíme poslední věc a uvidíme. Dívejte se, jak to vypadá s tím highlighterem. Teďka vyzkoušíme tady tenhle ten Tinted Lip Oil od Catrice. Potom to zafixujeme, mezi tím snad ty oči uschnou a dáme si recenzi.
I love it. No to chutná dobře. Poslouchejte mě, tohle je na podobné bázi jako ten lip oil z minulého videa od Essence, tak je úplně briliantní, jo? Tady ten je ještě trošičku hutnější a možná u tohle mi to trošičku vadí, nebudu lhát. Že tam ten byl jako hutnej, ale bylo to v pohodě, tady ten je hutnej a už nevím, jestli je to tak v pohodě. Fakt jakože moje rty vypadají juicy, což je dobře a ladí to k tomu make-upu, ale už si připadá možná trošičku, kdybych tu pusu měla prostě omaštěnou vyloženě. Ironie, když je to olejček, ale snad chápete můj point. Ale určitě na nějaký fotky gorgeous, gorgeous a budu to používat. Oči už jsou suchý víceméně, takže použiju setting spray. So, this is the final look. Není to úplně věc, kterou bych se normálně udělala na obličeji a věc, kterou bych normálně nosila mezi lidi. Ale teď na hodnocení těch produktů. Všechny ty produkty jsou brutálně smash. Na tom eyeshadow styku od Essence mě trošičku vadí ten hroč, že by kdyby byl malinko, aspoň fakt malinko tenčí, líp by se s ním manipulovalo, ale I literally love it a budu to používat. To samý ty třpytky. Trošičku díl zasychají, ale mají na to právo, protože vypadají fakt jako gorgeous. A i ten lesk na rty je totálně gorgeous. A asi jako... Už mě nevadí ani, že je tak, jak to říct, takovej hodně hutnej. Možná je to tím, že jsem se na to zvykla, I don't know. A je fakt úplně nádherně tinted a vypadá to fakt jako pěkně. A celý tady ten make-up look, I live for this. Možná kdybych měla jako hezčí vlasy dneska, tak by to bylo lepší, ale I look stunning, I love it. Já jsem hrozně nadšená, že to tak krásně vyšlo, že ty produkty mě pasují a mám z toho úplně radost. Každopádně tohle je pro dnešní video už úplně všechno, já doufám, že jste si ho užili, možná bude kratší, protože mám krátkou nahrávací stopáž, ale to snad nevadí. Pokud jste si videjko užili, tak nezapomeňte dát like, popřípadě hodit nějaký pěkný komentář, nebo mi třeba napsat, co byste ode mě chtěli dalšího vidět. Určitě nezapomeňte i subscribe, protože tady těchhle z těch videí dělám mnoho. A pro více kontentu mě nezapomeňte sledovat na mých dalších sociálních sítích, jako je Instagram nebo TikTok. Tam jsem většinou aktivní jako daily a jsou to moje hlavní platformy, takže se tam o mě dozvíte nejvíc a můžete třeba rozhodovat o kontentu, takže si myslím, že je to celkem fair. A já už se na vás moc budu těšit u dalšího videa. Bye!